Tak, zdravím vás u čtvrtý části ukázky z mojí mapy, z mýho světa, který se jmenuje Mine World, jak všichni z názvu videa snad vidíte. A skončili jsme minule u Funlandu, ten jsme prošli. Tak, teďka jedeme dále po naší meziměstské trase. Tak, teďka je tady dlouhá rovná trasa, což mě tady vždycky docela nudí, ale já jsem prostě hledal jsem pořádnou poušť, kde bych udělal pouštní vesnici a právě se k ní blížíme. Samozřejmě, že to mám popsaný jako Desert Village, protože to mám v angličtině. Blik. A tyhle ty tři domy jsou všechny stejný, až na to, že tady má všechny věci, ježiš, já jsem malem spal, všechny věci vlevo a žebřík vpravo. A ten žebřík mimochodem vede na střechu, jo, tady jsou ještě trapné dveře, kde je jenom taková teráska malá. Zase prší, vždycky prostě buď před každou částí, nebo na začátku každé části mi vždycky začne pršet, prostě mám smůlu. A tady máme teda tak zase podsvícenou tu kašnu, nebo teda kašnu, já jsem taky blbec, studnu. Tady je žebřík nalevo a ostatní věci jsou tu takhle zpřeházený, nahoře to zase vypadá stejně. A tady jsou ty věci takhle obě vzadu kolem toho a žebřík je uprostřed. To je jediný rozdíl mezi těma třema domama, jinak jsou všechny stejný. Kromě toho, jak jsou natočený. A tady je takový dvougenerační dům, tady je jedna část a tady je druhá část a má to společnou větší tu terasu, která sice v reálu úplně na prd. Teda v reálu právě, že ne, v Minecraftu je úplně na prd, ale v reálu by to bylo pěkný. No, jen tak, jako prostě je to tu pro srandu králikům. Nebo pro srandu vám, no, to zase tak velká sranda nebude. A pokračujeme dál. Teď se řítíme závratnou rychlostí přes most do podzemní, ne, podvodní skleněné vesnice. Která, nevím, jestli se o ní dá říct, že se mi povedla. Určitě tady ta zastávka není úplně ideálně, ale jsem aspoň rád, že mi toto zarostlo tou trávou, že když jsem sem vysadil jednu trávu, takže že se mi to naštěstí celý zarostlo dřív, než jsem stačil nahrávat, protože tohle to už relativně tak starý není, tohle to už má, no, tak 2 měsíce, vlastně, tak to už je dost, no. Tak. Tady vlastně ani nemusím otvírat dveře, tady můžu ukazovat skrz zeď, protože jsou skleněný, že jo? Tamhle vidíme rovnou dřevěnou vesnici, jež teď jsem si strčil do vozejku, malem mi ujel. Tak tady je jeden dům, tady je druhý dům, tady třetí dům a tady nechci spadnout, no stejně jsem spadnul. A tady čtvrtý dům, je to jenom taková malá vesnička, ono se toho pod tu vodu, když to člověk chce mít tak nějak jednodušit, tak se toho sem moc nevleze. A takže jdeme dál. Tady slyšíte, asi brzo slyšíte lití vody, no. A to, já tomu tady říkám jeskyně uvězněných prasat, protože já dřív tady ta zátoka nebyla vůbec připojená tamhle k moři. A já jsem na ní samozřejmě tamhle udělal přístav, kde teďka jsme, nebo teda je to přestupní stanice, tam se dá jít, ale je to zase zpátky na tu trasu hlavního města, kam my se dostaneme kolem. Takže tam teďka přestupovat nebudu. Ale samozřejmě, že když jsem, že jsem to udělal moc hluboký, a potom jsem to jakoby, pak jsem to jakoby zavřel, jenom jednu plošinu, jenom jeden jakoby blok pod to, že jo, pod hladinu, protože
mi tam pak nešla dát voda tak, aby nebyly proudy, jo, takže jsem to celý prostě jednu vodu po druhý jsem to tam prostě pokládal. A samozřejmě, že když jsem to zazděl, tak jsem tam nechal prase. A ono někdy, když prostě já se jedu kolem, tak ono tam prostě chrochtá, čvachtá a tak podobně. Takže to je tady, proč se to jmenuje, proč tomu říkám jeskyně uvězněných prasat. Tady je prostě normální přestup, že jo, tady je dlouhý most do přístavu, přístav si ještě ukážeme, až se do něj dostaneme kolem. Tady Intercity metro, tak jsme na Intercity metru, to víme. A jedeme do dřevěné vesnice, která se mi asi líbí nejvíc z těch vesnic. Ono taky se dřevěný není pěkný, pokud to člověk umí. Tamhle toho hrbu se neděste, ten tam původně nebyl, ale on je to balkónek. Tady ten barák se mi z nich líbí asi nejmíň, tak ho vezmeme na poprvý. Tady když tak je zase taková podsvícená potvora, která nějak zvlášť dobře nevypadá. Ale mě nějak už v té době došly nápady, jak dělat kašny. Nebo teda já jsem nikdy moc nápady, jak dělat kašny neměl. Takže tady máme zase základní vybavení. A tady je ložnice. Bav. Tady v tomhle tom domě jako v jediném není půda. Tady potom tenhle ten je dvougenerační, tady je jedno zázemí, jsem sem chtěl dát ještě knihovny, ale nějak jsem to opomněl. Jo, asi z mýho hlasu trochu slyšíte do prčic, já jsem... Je teda ta druhá jakoby generace. No a tady je prostě krásný výhled, pokud zrovna člověk nenatáčí frapsem a nemusí mít tím pádem stažený dohled. V mém případě teda. Normálně lidi nemusí to mít tak stažený dohled, ale tak jako nevím. No. Já asi potom se trošku pohrabu v nastavení a nějak to upravím, abych to nemusel tolik abych mohl mít pořádný render distance, že stáhnu všechno ostatní na minimum a snad mi to poběží i na tom. I to far. A teďka, ježíš, já kecám, kecám a neukázal jsem ještě dva domy. Kecám a nedávám bacha na to, co dělám. Takže já ještě ukážu tenhle ten dům. Tady samozřejmě základní vybavení a postel je tamhle. No, ona není moc vidět. Teď je dobře vidět. A je tady prostě klasická půda, takhle kolem a kolem prostě půda. Co víc by člověk od půdy chtěl. Nevím, co mi tady sakra dělá slepice. No, já ji ale nezabiju, protože já jsem úplný... Hele, nebyl. Jo, dám si maso. No jo, ale já nemůžu, stejně nemůžu jíst, protože mám peaceful a mám jsem plně najedený. Ne, zase jsem vzal pírko. Já to nechci. A tady, ono, jak se tady ty střechy prolínají, tak nejsou moc vidět. Tak tenhle ten dům, který má postel jako předtím, ten má věci tady. Ještě jsem chtěl dát nějaký nábytek. Ale k tomu jsem se taky nějak nedokopal, protože původně jsem nábytek vůbec nějak neřešil a potom, když v pozdější době, když už vím, jak se dělá pěkný nábytek, tak už jsem se k tomu nedokopal. No, tím považuji tuhle tu vesnici za hotovou a nastoupím a pofrčíme dále. Teďka budeme míjet pěkně ze zhora ten brick house. Jo, já si teďka si to dám trošku víc zase. Doufám, že mi to nebude se lagovat. No, teď to jde docela pěkně. Krásně vychází můj skip pro měsíc. Tady je hezký jump. Wow.
teďka se blížíme už zpátky do podvodního domu, kde přestoupíme znovu na původní trasu. A teďka už žádný přestupy nebudou, takže teďka už je to jenom pár stanic a nazdar. Takže nastoupíme a pofrčíme dále. No, teďka se blížíme pod mořským tunelem do polárního domu na uměle postaveném ledovém ostrově. Teda ono toho ledu tady moc nezbylo, protože když to tu chci mít osvětlený, tak z těch loučí jde hrozný teplo a ten led se roztává, ale zajímavý je, že sníh se neroztaje. Teda doufám, že to někdy neopraví v novějších verzích a že mi tady ten ostrov celý se neroztaje. To by taky byla teda sranda. No teda to by nebyla sranda. Teda nebyla, ježiš, já jak huhlám, tak z toho vzniklo debila. No, já jsem tady jedinej debil. Tak, tady je základní zase vybavení, teď to radši oběhnu, protože jsem si vyšťouchnul vozík nahoru. No a pofrčíme dále. A teďka se blížíme do pyramidy, protože tady je poměrně velká poušť. A já jsem si tu udělal pyramidu. Tady člověk by skoro ani nevěřil, že je v pyramidě, protože to vypadá úplně stejně jako okolní tunel. Tamhle. Jenže když člověk takhle sem vleze, tak tady je obytná část, nahoře pyramida s půdou, jo, dobrý. Jsem kreativní člověk, doprčit. Aspoň si to myslím. A tamhle jsme byli předtím krásně, teď je vidět, v tom polárním domě. A tady, když si všimnete, tak tady, jak je ten pruh toho sandstone, tak přímo pod tím samozřejmě vede to metro, že jo? Protože písek, kdybych měl jako strop, tak by se mi to sesypalo. Takže tady mám takovýhle proužek. A tady, když stačilo by jednou kopnout, a už bych se objevil v metru, takže tady je to fakt natěsno. Proto to zase tak nevypadá. Ale to zase jsem chtěl říct, protože mi zase sakra prší. A takže to už je v tomhle dílu tuším po druhý, i když já to mám takový čurbez, že já málem ani nevím, kolikátej tohle je díl. Doufám, že čtvrtý, protože jinak jsem se seknul. Ale to by stejně ani tolik nevadilo. Protože vy to víte. A to je podstatný. A já zase tak jakože vidím, že 15. minuta se blíží. Takže já to tady zapíchnu. A dívejte se na další díly. LOK, že jo, lajkujte, odbírejte, komentujte. A já myslím, že čau a můžeme skončit tuhle část.